Mohu? Před a půl. Já si vidím, škepské ještě tady teda. Lampu. Ještě to to lampu. Se dále, pokuš, no. Těch vás takové. Dobře. Jaký paráž zaprášeně, vole. No, to je paráž zaprášeně, vole. Jaký paráž zaprášeně, vole. Tady tě to vidíš, to nás vidíš, vole. To je strašný sem, vole. Tam by se dali dát bílý žárovky. Bílý žárovky a bílý... Co blesk? Jsem mohl dát jen ten pásek, vole.